Tak, máme 3 triliony. Musíme urobiť 11. Jak tu maximum. 100 level. Silne. Musíme, toto máme, to som kúpil, toto maximum, toto je červené, tak GG, tak potom, hello policeman, ok, hello buddy, tak. GG. Tak. Hotovo, skováme potom yes. Videli ste 1 minúta, budeme natáčať 20 minút. Tak. Ok, 20 minút, možno 20 minút. 20 minút, možno. A potom musím nejaký náhľad. Yes. Co? Čo? OMG. Ukáž? Když sa vezme, počkaj. Když sa kúpim. A peníze sa zmení. Wow. Hello, Mrs. Teacher. Hello, Papa. Shikalika tututs. It's money. Money-gations. Money-gations. Money. Tak, ahojte. Toto som ja. Tu si kameru. Tak. Hráme sem ze školy. Okuliárky si našímajte, protože toto školíčko som má vybité. Budeme hrát dneska Roblox. Hráme. Tak, dobrý deň, pánovia, dámovia, ľudí aj dievčatá. Tak. Musíme to zvládnuť. Tak to je lepší. Tak, promiňte, prostě toto stojí skin. Ten Dangoso Fanda. Nie. Normálně GG. Kdo vypočítá, ten je frajer. 9x9. 81, dobré. 10x1. 10, dobré. Dobré. 10x10. Ťažké. Ľahká. 50 plus 50 je koľko? 100. Tak 100. Easy. Tak. 6x6. 36. Dobre. Tak. A to si nevšímajte. Fanúšiky. Toto sú diamanty, to potrebujem na kupovanie. To budem kupovať, niečo budem kupovať. Potrebujú toľko tak. No. Co kúpime? Počítajte. 1, 2, 3 alebo 4, co nám nevíde. Okrem 4. Tak. 8 trilionů. Dobré. Potrebujem 10.
No co jí troch, já nevím. Ona je jinde. Koukajte. To jsem já. Toastik 2015 10 tady. No a Anetka 805 0. Tak to je výhodné. Protože můžem to použít na člověky. Koukajte. Raz, dva, tři. Bum. Koukajte. Bum. Šakalekos. Umanuči kuhu. Na kuhu. Waku. Unčinu a vloga. Waka. Něco Google. Tak. Natáčíme. Tak, webka. Peníze. Počkajte, já potřebuju podskat. Fanoušky, pre vás to přišlo len sekunda. Je 15 trilionů, 16 až. Musíme něco dělat. Teď. No. Chvilku počkejte, půjdeme druhou hru. Tak, už přišlo. Tak, dňa to přišlo. 16:44 minut a 16 hodin. To bylo dlouho hledat. Pre vás všecko možno. Zase mi to seká. To je zdáša, musím reset. No konečně, tak. Co? To ne. Tak, má 99 000. A koukajte. Člověk má 99. To je nemožné. Tak. Máme 563. To je dobré. Vím, bak, koukajte. Po dvoch, to je dobré. Bak, aspoň takto, koukajte. To je chill. Ty voláš po dvoch, to je children. Tak.
Pamätať sa. Tak. A ešte 10 minút a končím. To konečne. Budem mať kariéru youtuberskú, tak som youtuber. Počkaj, to musí tak ja, tak taky. Fanoušek, já se budem končit. Tak 9.